Bylo mi 13, když jsem přestal na Halloween koledovat. Ostatní děti se tak lehce sladkosti zdarma nevzdali, ale ten rok se něco stalo. Něco strašného. Moji kamarádi Owen, Drew a já jsme sbírali sladkosti, když jsme přišli k domu, který jich měl na verandě plnou mísu. Nad ní byla cedule, prosím vemte si jen jeden. Vtípkovali jsme, že si to vememe všechno, ale Owen a Drew si vzali jen pár, dost na to, aby se cítili jako borci. Já jsem se bál si vzít víc, protože jsem byl vystrašený autoritou. Jasně, byla to jen cedule a většinou to znamenalo, že nikdo není doma, ale já jsem byl plachý kluk, který vždy poslouchal, co se mu řeklo. Owen a Drew vysvětlili, že dům dělá každý rok to samé a lidi málo kdy viděli chlapa, co tam bydlí. Vyhecovali mě k něčemu, co se sami udělat neodvážili, tak jsem se rozhodl zkusit být zlý. Rozhlídli jsme se, jestli se nikdo nedívá, a já si obsah misky nasypal do pitlíku. Běželi jsme po ulici, smáli se a strkali se. Trochu jsem očekával, že za námi někdo poběží. V Ovnově domě jsme vyndali a rozstřídili náš sladký poklad. Nabídnul jsem trochu Drewovi, ale on odmítnul. Pamatuju si, jak Owen říkal, to je všechno tvoje, kámo. A Drew křičel, já nechci ty tvý kradený bonbóny. Nemysleli to vážně, ale štvalo mě, že nechtěli sdílet zodpovědnost. Dost, aby šli domů místo toho, aby tady přespali. Tu noc jsem byl vytrhnut ze snu rukou přes pusu a nožem u krku. Kůže byla hrubá a čepel studená. Lehce tlačil na moji kůži, připravený mi každou chvíli podříznout krk. Moje tělo stuhlo. Chtěl jsem křičet, ale drsný hlas zašeptal, opovaž se kurva promluvit. Nejdřív mi nedošlo, co se dělo. Byl to zloděj? Pak jsem dostal odpověď. Neumíš číst, ty malej parchante? Byl tam napsaný jen jeden. Jen, kurva, jeden. Nikdy nezapomenu tyhle slova a odporný zápach jeho dechu. Vysvětlil mi, že každý rok nachytal děti, jak si berou dva nebo tři bonbóny a naštvalo ho to. Když jsem si ale vzal všechny, už to nevydržel. Proč jsem udělal něco tak hloupého? Bál jsem se a styděl se zároveň. Máš rád bonbony, ty malý hovado? Zeptal se mě. Tak jsem zatřásl hlavou, jak jsem mohl, i když mi držel obličej. Potom dal ruku pryč, stále s nožem u krku, a začal mi cpát do pusy zabalené bonbony. Snažil jsem se nevdechovat, ale nešlo to. Cítil jsem, jak mě tlačí v krku a slintal jsem a brečel. Začal jsem se dusit, ale on mi dal zas ruku přes pusu, abych nemohl vykašlávat. Vážně jsem věřil, že umřu a bál jsem se o své kamarády. Můj krátký život mi probliku před očima. Jediné, na co jsem mohl myslet, bylo, jak může dospělý tak moc nenávidět děti? Všechno, co jsem si o nich myslel, byly lži. Nebyly vždy neomylní a jejich autorita nebyla zákon. Dobře, vzal jsem tomu chlapovi sladkosti. Vážně jsem si ale zasloužil umřít? Poprvé jsem nad tímhle přemýšlel, očekávajíc, že se udusím. Můj táta vběhnul do pokoje, vzal železnou židli a zmlátil toho chlapa. Nikdy jsem svého tátu neměl tak moc rád. Teď jsem dospělý a bydlím v pěkném domku v tiché ulici s hodně dětmi. Každý Halloween nechávám u dveří košík plný sladkostí s nápisem Vemte si kolik chcete.